Blaník.cz. Milujeme Česko. Milujeme české písničky.
pořad je u konce, ale mám pro vás další. Už je tu pro vás Anděla Blažková s písničkami Na přání. Zahraje vám Alenku v říši divů, Karla Zicha nebo Pohodu od kabátů. Blaník hraje hezky česky. Rádio Blaník, počasí. Rádio Blaník. I v noci bude jasná obloha, teploty klesnou na 17 až 13 stupňů. Zítra pak očekáváme polojasno až oblačno. Od západu se budou přidávat přehánky. Teploty vystoupí na 26 až 30 stupňů Celsia. Rádio Blaník. Señoras y señores, Aqua Palace Praha představuje kubánské léto. Virtuální realita na tobogánu Magic Dude, kubánské animace, Pumper Boats i Aquazorby. Večery s živou kubánskou hudbou, exotická jídla a famózní drinky. Užijte si kubánské léto. Aqua Palace Praha. Zábava na celý den. Auto Opat. Auto Opat, to je váš autorizovaný partner programu Škoda Plus. Díky programu Škoda Plus jsou vozy z Auto Opat kvalitní s prověřenou historií. Máme jich více jak 500. Věříme, že si vyberete. Auto Opat. www.autoopat.cz. Škoda. Simply clever. Víte, že chránit dřevo se vyplatí. Už více než 40 let se o vaše dřevěné ploty, podlahy i nábytek stará Luxol. Luxol, lazury, laky a barvy na dřevo. Děláme rádi věci, které mají smysl. Nyní navíc při koupi produktů značky Luxol podpoříte výsadbu zeleně ve vašem okolí a dostanete zdarma aromatický stromeček do auta. Akce platí do vyprodání zásob v partnerské síti Dulux. www.duluxprodejnabarev.cz. iStyle slaví 19. června novou velkou prodejnu na arkádách. Čeká na vás nejnovější MacBook Air za bezkonkurenčních 28 990 a další mega slevy, které si nesmíte nechat ujít. Koukněte teď na iStyle.cz. Když se něco dělá na půl, tak to většinou dopadne špatně. Ale když se něco sleví na půl, tak to dopadne výborně. Užijte si nádherné léto s 50%. Česká národní banka prosazuje zákon, díky kterému by mohla lépe korigovat dostupnost hypoték. Více o jejich silnějších pravomocech se dočtete v Hospodářských novinách. V Česku přibývá startupů, které své podnikání zaměřují na vesmír. Jak mít levnější komerční družice a jak od smetí očistit oběžnou dráhu. Andrej Babiš chce naplnit Národní rozvojový fond penězi velkých bank. Co si o tom myslí šéf ČSOB John Hollows? Najdete již zítra v Hospodářských novinách. Koukej, parádní triko. All love's around. Here's a true romance. Be aware and take your chance. Tomorrow I'm gonna leave. But I am here for you tonight. Just a little bit more love. Just a little bit more passion. This is how it should begin. Skin on skin. Just a little getting close. Just a little more affection. Cause I don't think it's a sin. Skin on skin, yeah. So we better get it. What is here will soon be gone when the leaves are falling. Maybe we could fall apart. And there may come a time when you will forget my love is true. So baby, let me show you what to do. Just a little bit more love. Skin on skin. Just a little getting close. Just a little more affection. Cause I don't think it's a sin. Skin on skin. Don't you know that this game is to play just
just a little bit more passion. Ooh. Skin on skin. Hit Radio Millennium. Největší hity nového tisíciletí. Hit Radio Millennium. Babi Věra a celá rodina Ajmanů. Čas dál si běží svůj maraton, někdy se cítím starší nežli on. Kolik už let se jenom věčně ptám a stále vím tak málo. A jindy se cítím jako omládlý, jako ten kluk před školním zábradlím,
co tehdy snil o prvním líbání a o svých prvních čínách. Ten kluk toužil výš a měl velký cíl, zpíval i žil plně a ze všech sil, snad mi z něj kousek ještě ve mně zbyl. Ten hezký čas se mi vrátí, být stále mlad, to bych si přál, být stále mlad, sepřít se jednou pro vždy kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Být stále mlad, zkouším to dát, být stále mlad, i přes ty známky času ve své tváři, být stále mlad. Jak život šel, prošel jsem spoustu cest, už umím zodpovědět, kde jaký test, a vím, že život není jen černá a bílá, žije v mnoha barvách. Co ale jen já jich ještě nevychutnal, co všechno si slíbil a pak nevykonal, co mám ještě snů a proto všem se dá za nesplněnou touhou. Být stále mlad, to bych si přál, být stále mlad, sepřít se jednou pro vždy kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Být stále mlad, zkouším to dát, být stále mlad, i přes ty známky času ve své tváři, být stále. Náčelníku, Milánku, podzimku, přejeme ti k tvému svátku hodně zdraví, štěstí, pohody. Ať se vše brzy zlepší, to ti ze srdce přeje Miláček Maruška, Martin, Věrka, Anička, Jirka, Zdenka, Čiko a Matěj. Zahrajte prosím písničku pro našeho dědu Milana, který dneska slaví svůj svátek. Přejeme ti všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Ať se ti daří a všechno tě baví. A pro radost hrajeme ještě babičce Haní, tetě Hanče, Honzíkovi a Baronce do koupelny, Lukášek a Tomášek. A poslední vzkaz, Milánku z Povlčína, přejeme ti k svátku všechno nejlepší. A hlavně, ať už ti dorazí to tvoje vysněné auto, píše Silvička a Štěpánek. A tady je skupina Kabát. Radio Blaník. Pohodové české rádio. Cesty zavádí, tak vezmem bydle a nebo
raní rosou táhnou do polí. Nikdo se tam nikam nežene, máme traktory a nežene, až to spatříš, ledy povolí.